Dobrý den, jmenuji se Zuzka Klingrová a vítám vás u společné lekce jógy, kdy se budeme věnovat svalům centra našeho těla, tedy nejenom břišním svalům, ať už přímý sval břišní nebo šikmé sval břišní, ale také dnu pánevnímu a naší bránici, které jsou součástí svalů centra našeho těla. Samozřejmě budeme kontrolovat i svaly na stehnech a náš zadek, který nám pomůže udržet správné postavení v jednotlivých asánách. Pokud se věnujete svalům centra těla, pak samozřejmě podporujete i trávení, tedy občas vás upozorním, že tato asána stimuluje činnost tlustého střeva, tenkého střeva, masíruje naše játra a slezinu, anebo náš žaludek. Vezměte si blok a začneme praxí dechových technik. Sedněte si zadečkem na blok, anebo klidně si sedněte na židli, můžete se opřít zády o stěnu za vámi a propnout dolní končetiny, nebo si sednout zadečkem na paty do pozice hrdiny vyrásána. Nechám na vás. V jakékoliv z variant sedu zkontrolujte, že vaše kyčle a kolena jsou v jedné rovině, vaše kyčle a vaše ramena jsou v jedné rovině a brada je v horizontální rovině se zemí. Jemně zasuňte bradu, spojte palce a ukazováčky, ostatní prsty nechte propnuté. Nádech nosem, břicho, hrudník, podkličky a výdech pusou, jako byste pomalu sfoukávali plamen svíčky. Kdy jemně pracujeme s vrstvou prány, a pána Vájů, která pomáhá přirozené očistě našeho těla, která proudí od hlavy směrem dolů do oblasti pánve a stimuluje činnost močového měchýře a tlustého střeva. Ještě dvakrát. Naposledy. Nechte ústa zavřená a přejděte k ujjayi dechu. Pokud si nejste jistí, jak správně praktikovat techniku ujjayi dechu, pusťte si jednu z lekcí, kde se věnujeme právě ujjayi dechu. Když špička jazyka je zapřená o dolní nebo horní zuby, a jako bychom vyslovovali písmeno ch, a přes zavřená ústa, jen vnímáme zvuk, který vychází z oblasti hrtanu, zvuk, který připomíná šumění moře. Přejdeme k dechové technice, které se říká Nadi Shodhana. Je to pranayamická technika, která nám pomáhá harmonizovat následky stresu v organismu. Pokud jsme ve stresu, pak převažuje sympatický nervový systém, který v našem organismu zodpovídá za reakci boj a útěk. A naopak parasympatikus je tlumený, který zodpovídá za reakci organismu relaxace a trávení. Harmonizací sympatického a parasympatického nervového systému odstraňujete následky stresu. Levý palec a ukazováček Gyan Mudra, pravý prostředníček ukazováček, ať už položíte mezi obočí prána v mudra, anebo položíte prostředníček a ukazováček do dlaně a použijete Višna Mudru. Budete potřebovat palec a prsteníček malíček. Položte ať už mezi obočí nebo do dlaně pravý palec, pravá nosní dírka, prsteníček malíček na levou, zacpěte pravou a nádech levou nosní dírkou. Prsteníček malíček na levou a výdech pravou. Nádech pravá. A výdech levou. Nádech levá, kdy vnímáme chlad. A výdech pravou, kdy vnímáme teplo. Nádech pravá, chlad. A výdech levá, teplo. Ještě jednou každý sám v rytmu svého dechu Nadi Shodhana, kdy nádech vnímáme chlad, který je spojený s ženskou měsíční energií, která nás omlazuje,
a výdech teplo sluneční, mužská energie, která nás očišťuje. Až vydechnete levou nosní dírkou, pak uvolněte pravou ruku a položte zpět. Jen spojte ruce před hrudníkem namaskára Anjali Mudra a jedenkrát mantra všech manter Om, která nám pomůže projít hlouběji a naslouchat. Pokud nechcete zpívat, nespívejte, jen naslouchejte, i tak harmonizujete třetí vrstvu vašeho těla Manomaya Košu, psychické a emocionální já. Uvolněte, odsuňte blok, sedněte si zadečkem na zem a jen propněte dolní končetiny. Přejdeme do pozice Holedandasana, o které jsme se už bavili v předcházejících lekcích, která je jedním ze stavebních kamenů jogové praxe. Zatlačte kolena vzhůru, stehna proti sobě, položte ruce vedle kýčelních kloubů, retrakce ramen, jemně jdou ramena dozadu a dolů, zasunu bradu. Výdech, dno pánevní dovnitř a vzhůru, zatímco bránice jde vzhůru do hrudníku. Nádech, bránice dolů, dno pánevní dolů. Ještě třikrát prodýchejte. Soustřeďte se na sílu svalů na přední straně stehen. Pokud jste hypermobilní, paty tlačte dolů. Pokud nejste, jako byste chtěli paty zvednout od podložky. Jenom úplně maličko. Jako milimetr nad zem. Pokud jsou příliš nad zemí, tlačte do podložky. Nádech a výdech. Ještě tři. Ještě dva. Naposledy. Nádech uvolníme a zkuste s výdechem se maličko předklonit, jako byste chtěli bříško dostat ke stehnům a stehna do prostoru pánev a hrudník. Opřete se o špičky prstů, kdekoliv, kde je vám příjemné, v prostoru mezi koleny a kyčelními klouby. Zkuste jemně provést protrakci ramen, okamžik, kdy oblast mezi lopatkama tlačíte vzhůru. Protrakce, retrakce. Protrakce, retrakce. Položte dlaně na zem, přitáhnu břicho ke stehnu a s výdechem zvednu levou dolní končetinu. Tlačím lopatky od sebe, bříško ke stehnu, stehno k břichu. Ještě tři. Dívám se na palec na noze. Ještě dva. A uvolníme. Jednak cítíte svaly na přední straně stehen, možná vás chytla křeč, úplně fajn. Sval začal po dlouhé době něco dělat a je z toho překvapený. Jsou to svaly, které potřebujete při každém vašem kroku a říká se jim přitahovače stehna. Cítili jste jak dno pánevní, tak břišní svaly a samozřejmě svaly okolo ramenních kloubů a mezi lopatkama. Čeká nás druhá strana. Přitáhnu bříško ke stehnu, dívám se na palec pravé nohy, protrakce ramen, klidně na špičky prstů a přitáhnu pravé stehno k bříšku, bříško ke stehnu. Ještě dva. Naposledy. A uvolněte. Pokud cítíte potřebu jemně promasírovat, promasírujte. Čeká nás asana, které se říká L-sit, a jako byste seděli do tvaru písmene L a je těžkou asánu. Není potřeba zvedat dolní končetiny i zadeček společně od země, pokud je to příliš, zůstaneme u jednoduché varianty, kdy jsou paty na zemi. Ukážu vám obě varianty. Tentokrát celé dlaně na zem, do prostoru mezi kolena a kyčle, protrakce ramen, výdech, vtáhnu bříško a zvednu zadek od země. Pokud zvládnu, přidávám i zvednutí chodidel, pokud ne, úplně fajn, nechám paty na zemi, dívám se na palce, ještě jednou nádech a výdech. Nádech uvolníme a výdech zpátky. Jen jemným kroužením uvolníme naše zápěstí. Kroužky na jednu stranu a kroužky na druhou stranu. Klidně se chytnu za hřbet ruky a jemně uvolníme i svaly na předloktí, než půjdeme k dalším asánám. Otočíme na druhou stranu. Pravá dlaň dopředu a hřbet ruky. Vraťte se zpátky a přitáhněte obě stehna k bříšku, zůstaňte sedět, cítíte spojení sedacích kostí se zemí, zatlačte stehna do prostoru pánev a hrudník a apasana v sedě. Pokud se nezvednou špičky chodidel od země, nevadí, soustřeďte se výdech, dno pánevní dovnitř a vzhůru pupík páteře.
Ještě jednou. Uvolněte. Čeká nás pozice loďky navásána, která fantasticky stimuluje činnost vnitřních orgánů, masíruje v oblast podbřišku a učí nás právě zapojovat svaly centra těla, svaly na stehnech, ať už přední, tak vnitřní stranu stehen. Nechte chodidla na šířku kyčlí, kyčle, kolena, kotníky v jedné rovině. Přitáhnu stehna k bříšku. Pokud nechci jít dál, zůstanu v jakékoliv fázi, i kdybyste nechali chodidla na zemi a praktikovali jen tuto variantu. Chytnu se pod koleny, srovnám lítka do horizontální roviny a zkusím jemně lopatky od sebe a pustím paže pod břišek dovnitř. Ještě tři. Pokud zvládnu, propínám dolní končetiny. Ještě dva. Obě varianty jsou úplně fajn. Nádech a výdech. Můžu zkusit odtáhnout maličko víc stehna od bříška. Pozor, nepouštím záda. Výdech bříško dovnitř a uvolníme. Přejděte do kleku na všechny čtyři. Dlaně pod ramena a kolena pod kyčle. Pokud vás trápí bolesti kolen, potřebujete podložit dekou. Úplně fajn. Nechte tentokrát chodidla zapřená o špičky. Zkontrolujte, že lokty směřují nad malíčky. Kolena na šířku kyčlí. Protrakce ramen. Retrakce do lopatky k sobě. Protrakce od sebe. Dívejte se na zem do prostoru mezi ukazováčky a přitáhněte levé stehno k bříšku. Pokud je to příliš, nechte špičku chodidla na zemi. Tlačím stehno do prostoru, pánev a hrudník, lopatky od sebe. Ještě dva. Nádech a výdech. Nádech uvolníme a výdech kočka. Nádech pozice krávy. Výdech kočka. Nádech pozice krávy. Srovnáme záda, protrakce ramen a pravé stehno do prostoru pánev a hrudník. Lokty nad malíčky, lopatky od sebe, ještě tři. Ještě dva. Naposledy a uvolníme. Čeká nás pozice prkna, která připomíná fázi pánského kliku. Pozor na to, abyste se neprohýbali v bedrech. Nezapomeňte, že v oblasti bederní páteře chceme stabilitu, tedy vtahovat břicho dovnitř. Zkuste vnímat, protože nepůjdeme dolů do chaturangi dandasány, ale zůstaneme jenom v pozici prkna, že jdou lopatky od sebe, protrakce ramen a samozřejmě kontroluji zadek a stehna. Zkuste si představit, když děláte pozici hory a stojíte, jako byste dělali pozici hory a jen byli horizontálně. Položte si blok mezi stehna, pokud chcete, abyste kontrolovali správné zapojení svalů na stehnech. Opřu chodidla o špičky, paty směřují vzhůru. Stehna proti sobě, zapojím zadek, podsadím pánev, podbřišek dovnitř, protrakce ramen. Ještě tři. Ještě dva. A výdech pozice psa s hlavou dolů. Adho Mukha Svanasana. Roztáhněte prsty na rukou. Není důležité dostat paty na zem, pokud máte zkrácené svaly na zadní straně stehen a lítka a achillovy šlachy. Raději se soustředím na vytažení kolen vzhůru, bříško dovnitř. Ještě dva. Nádech a výdech. Zvedněte levou dolní končetinu, ekapada Adho Mukha Svanasana a s výdechem přejděte do pozice prkna a stehno k bříšku. Půjdeme v rytmu dechu, nádech nahoru a výdech dolů. Ještě dva, nádech nahoru a výdech dolů. Naposledy, nádech nahoru a výdech dopředu. Ještě třikrát prodýchám. Nádech uvolníme a výdech pes s hlavou dolů a prodýcháme. Ještě jednou. Naposledy. Čeká nás stejná kombinace asan na druhou stranu. Zvednu pravou, ekapada Adho Mukha Svanasana. A výdech stehno k bříšku. Nádech nahoru. A výdech stehno k břichu. Nádech nahoru a výdech stehno k břichu. Naposledy stehno k břichu a držíme. Ještě tři.
naposledy. A uvolníme pozice dítěte balásan. Pokud nedosednete zadečkem na paty, úplně fajn, můžete dát složenou deku anebo blok mezi paty a zadeček. Půjdeme stejný cvik, budeme v pozici prkna přitahovat stehno směrem k břichu, ale koleno půjdeme šikmo, abyste cítili víc šikmé svaly břišní. Přejdeme do kleku. Protrakce ramen, zapřu chodidla o špičky a zkusím přitáhnout pravé koleno k levému lokti. Ještě tři. Ještě dva. A uvolníme pozice psa s hlavou dolů. Třikrát prodýchejte. Pokud cítíte potřebu vydechnout pusou, vydechněte pusou, nechte odejít nepotřebné. Nádech prkno a levé koleno k pravému lokti. Nezapomeňte protrakce ramen. Ještě dva. Naposledy. A uvolníme pozice dítěte balásan. Nádech a výdech. Než půjdeme pozici prkna na straně, zkusíme si uvědomit sílu svalů na zadečku, sílu našich břišních svalů v pozici Anjani a Asany. Jen položte pravé chodidlo dopředu. Klidně zapřu levé chodidlo o špičku. Znáte z lekce, kdy jsme se věnovali záklonům. Zapojte zadek. Jemně odtáhnu bříško od stehna a podívám se vzhůru. Klidně můžu nechat levou ruku v týl, pravou na stehně. Nádech a výdech. Soustřeďte se na zapojení hýždových svalů, jako byste tlačili boky dopředu a dolů. Ještě tři. Ještě dva. Výdech žebra k sobě dolů, dno pánevní, bránice. Nádech uvolníme a jen s výdechem Andra Hanumanasana propněte pravou dolní končetinu a přitáhnu bříško ke stehnu. Nádech a výdech. Nádech uvolníme a jen vyměníme strany. Levé chodidlo položíme na zem, zanožíme pravou Anjani a Asana. Klidně nechám pravé chodidlo zapřené o špičku. Koleno kotník v jedné rovině, odtahu bříško od stehna a položím pravou ruku v týl. Žebra k sobě a dolů. Zkuste si uvědomit výdech dno pánevní dovnitř a vzhůru pod břišek dovnitř, žebra k sobě a dolů. Ještě jednou. Zadek naposledy. Nádech uvolníme a s výdechem do kleku na všechny čtyři. Pozice kočky, výdech. Nádech, pozice krávy. A srovnáme záda. Čeká nás pozice prkna na straně Vasišthasana, která má mnoho variant. Ukážu vám všechny fáze této asány a záleží na vás, do které se budete chtít pustit. Začneme tím, že jen unožíme pravou dolní končetinu do strany, posuneme špičku levého chodidla k levé dlouhé straně podložky, pravá dlaň pod pravé rameno a levá dlaň pod levé rameno a pravá paže vzhůru. Pokud byste chtěli zkusit balanční variantu, zvednu dolní končetinu. Zkuste si uvědomit, jak pracují šikmé svaly břišní i přímý sval břišní, jako byste žebro, poslední pravé, levé žebro přitahovali k levé polovině pánve. A uvolníme. Pokud budete chtít těžší variantu, zkuste pomaličku si přejít do varianty, kdy si položíte levé chodidlo na zem, podsunete pravou dolní končetinu, silou tlačím levé chodidlo do země a levý bok vzhůru. Zkuste vytáhnout levý bok vzhůru ke stropu, zapojit zadek, zapojit stehna, bříško dovnitř, žebra k sobě a dolů. Pokud jste připraveni jít dál, můžete levou dolní končetinu propnout a jedno chodidlo bude před druhým. Tímto způsobem. A znovu cítíte, že zapojete šikmé svaly břišní, žebra k sobě a dolů, výdech mula banda. Pokud jste připraveni jít dál, můžete přejít do varianty, kdy zkusíte dát kotníky na sebe. Další variantou je pak horní dolní končetinu, přitáhnu stehno k bříšku a potom zkusíme propnout.
Ukážu všechny tři těžké varianty najednou. Není důležité přejít do těžkých variant. Zůstaňte v té, kde si uvědomujete, že pracují stehna, zadek, dno pánevní, bránice, šikmé svaly břišní a přímý sval břišní společně. Propnuté dolní končetiny, pokud se cítím připravený, pokládám kotníky na sebe. Pokud chci jít dál, bok tlačím vzhůru, stehno k bříšku a můžu přejít k propnutí dolní končetiny. Všechny varianty záleží jenom na vás. Já půjdu střední cestu, abych vás nemátla, nebudu vás nutit do nejtěžších variant, nebudu předvádět ani tu úplně nejjednodušší, kdy je jenom unožená dolní končetina. Přejděte do kleku a pomalečku položte levé chodidlo na zem, propněte pravou dolní končetinu a přejděte do pozice prkna, vaše štasána. Pokud chci, propínám levou, pokládám kotníky na sebe, přitahuji stehno k bříšku nebo zvedám levou dolní končetinu vzhůru a výdech uvolníme pozice dítěte balásána. Pozice prkna, vaše štasána na druhou stranu. Znovu nebudu dělat úplně nejjednodušší variantu, ale klidně praktikujte nejjednodušší variantu. Pomaličku propnu pokrčím pravou dolní končetinu, propnu levou a zvedám pravou paži vzhůru, bok vzhůru. Pokud chci, propnu obě dolní končetiny, kotníky na sebe, stehno k bříšku, chytám se za palec a můžu propnout dolní končetinu, nechám na vás. Ještě jednou nádech a výdech. Nádech uvolníme a výdech pozice dítěte balásána. Jen přejděte do sedu a tři kroužky zápěstím na jednu stranu, tři v protisměru. Zkuste sevřít levou ruku v pěst, jako byste si natáhli gumovou rukavici. Obejměte se, kde máte kloub nad zápěstím, obejměte ukazováčkem a palcem zápěstí a jemně ohněte. Vyměníme strany. Sevřu pravou ruku v pěst, levý palec, ukazováček nad kloub, nad zápěstím a ohnu. A uvolněte. Pokud vás trápí bolesti zápěstí během jogových pozic asan, pak jsou nedostatečně silné jednak svaly mezi žebry, ale také svaly okolo ramenních kloubů a svaly okolo vašich lopatek. Otočte levou dlaň dopředu. Hřbet levé ruky. Pravá dlaň dopředu. A hřbet pravé ruky. Jen spojte chodidla se zemí a obratel po obratle se položte na zem. Jen zvedněte dolní končetiny vzhůru a tři kroužky v kotnících na jednu stranu a tři v protisměru. Nechte chodidla na šířku ramen, pokrčte kolena a položte prsty na rukou z vnější strany chodidel. Zkuste zatlačit chodidlama do prstů, prstama proti a bedra do podložky. Pozice šťastného dítěte, Ananda Balasana. Zkuste se soustředit na to, že rovnáte vaši páteře, že tlačíte kostrč a kost kříževou do podložky. Není podstatné, jak hluboko jsou vaše kolena. Užijte si uvolnění páteře. Ještě dvakrát nádech a výdech. Uvolněte, jen obejměte kolena a jemně se zhoupněte ze strany na stranu. Možná můžete cítit únavu břišních svalů, svalů na zadečku či stehnech, úplně fajn. Položte chodidla na zem a přejděte do protistresové pozice Supta Baddha Konasana. Nezapomeňte si přikrýt dekou oblast břicha, aby i sebemenší chlad nezastavil energetické procesy. Intenzivně jsme masírovali oblast solaru, manipura čakra, agni, náš trávicí oheň, který nám pomáhá trávit nejenom to, co jíme, ale i to, co prožíváme, život sám. Položte pravou nohu do pravého a levou do levého rohu podložky. Pokud chcete zůstat v protistresové pozici, úplně fajn. Pokud chcete podložit kolena bloky, nechám na vás. Já budu počítat od 5 do 1.
Až vyslovím jedna, jako byste volně letěli prostorem. Pět, čtyři, tři, dva, jedna, jen vnímejte nádech a výdech. Jen položte pravou dlaň na oblast trojúhelníku solaru Agni, levou na pravou a vnímejte teplo v oblasti solaru trojúhelníku Agni, oheň, který má schopnost měnit a transformovat pevné na tekuté, tekuté na plynné. I náš vnitřní oheň nám pomáhá na cestě vnitřní transformace skrze proces nazývaný yoga. Jen pokrčte kolena a spojte chodidla se zemí. Jen vnímejte pevnou půdu pod nohama, pocit jistoty, stability a víry, kdy věříte vaší cestě vnitřní transformace. Pomaličku se položte na pravý bok, nechte oči zavřené a ještě chvíli jen naslouchejte. Spojte levou ruku se zemí. Pomaličku přes levou paži přejděte do sedu. Do jakékoliv z variant pozice lotosového květu Padmasana, obě chodidla otočená vzhůru, Hadra Padmasana, Sukhasana či Siddhasana. Můžete dosednout zadečkem na paty, nechám na vás. Položte pravou dlaň do klína, levou na pravou. Nechte, ať se dotýkají špičky palců. Dhyana mudra, mudra koncentrace, která nás učí vnímat sebe sama v přítomném okamžiku. Jedenkrát mantra všech manter OM nahlas z nitra našeho těla bez našeho ega. Jen s nádechem přes upažení vzpažte, spojte ruce nad hlavou a vnímejte pocit vnitřní harmonie. Palcema se dotkněte oblasti mezi obočím a naslouchejte sami sobě. Jamky na krku rozmlouvejte sami se sebou. Přitáhněte palce ke kosti hrudní a nechte se vést hlasem vašeho srdce na cestě poznání vašeho opravdového já. Já vám děkuji za cvičení a přeji krásný den. Namaste.